Squirtle, trenéry naše Horrorverse a naše rare karta je to! Zdravím všechny, mé jméno je Handys, já vás vítám ve světě Geeka. Dneska tady máme další otevírání Sun and Moon Team Up balíčků. Čeká nás tady ještě 16 balíčků, což znamená, že dneska si jich dáme prosím pěkně 8. Jsem hrozně moc rád, že i minulý díl se vám líbil, že vás jednoduše tenhle ten booster box baví. Teďka brzo budou vycházet nějaký další nový pokémonní produkty s Unbroken Bonds, myslím, že budou. Možná něco vymyslíme zase s Veselým drakem, uvidíme. Pravděpodobně už si tak trošku zase začínáme psát. Každopádně, tohle ta spolupráce není. Mohli jste si všimnout, že tady je takový trošku zvláštní osvětlení. Je to tím, že bude pravděpodobně pršet. Hlásej obrovský slejváky, takže snad to nevyhodí pojistky. Ještě rád bych tohle video dneska sestříhal. Tak a já to asi budu otvírat takhle, protože já nechci vědět, jaká ta karta je tam ve spod. Takže to uděláme takhle. Já vám ukážu kód. Ten si zapamatujte. Tak a až teďka uděláme ten triček s kartama, takže 1, 2, 3 dopředu. Energie je ohnivá. Tak a teďka jsem docílil toho, že já nevím, jakou barvu nebo jaký vzor víceméně měla ta karta, na který byl ten kód do TCG online. Buď tam mohla být ta bílá, což znamená, že v tomhle tom bude něco rare, a nebo tam mohla být ta zelená, což znamená, že tohle se mně přijde jako daleko větší vzrůšo, takže uvidíme, jestli tam bude něco cool. Tady máme Gravelera, Trenéra, Pupitar, Pidgey, Bronzor, Poochyena, Nidoran, Pancham, naše Holoreverse je Nidoqueen a naše Red. Karta je Celebi a Venusaur GX, no ahoj kamaráde. Zase první balíček a prostě hnedka zase takováhle karta. Je to konkrétně úplně první karta ze setu. Tak za tohle jsem třeba mega rád. Tahle karta má hodnotu třeba, já nevím, 5 euro asi cca. Navíc Celebi je jeden z mých úplně nejoblíbenějších pokémonů, ne-li právě ten nejoblíbenější, hele. Takže já jsem rozhodně velice spokojený s naším prvním balíčkem, nemůžu si stěžovat. A tohle to mně přijde fakt super, že nebudeme vědět do samotného konce toho balíčku, jestli tam bude ta rare karta nebo ne, protože jak můžete vidět, tohle to je ta správná bílá kartička. Schválně čistě pro porovnání, tenhle ten balíček otevřeme normálně, abych vám ukázal tu druhou kartičku, což je tahle sta. Když tam je tahle zelená, tak tam nebude nic rare. Schválně to můžeme zkusit, jo. Tady máte kód, ten si určitě využijete nějak. A teď se můžeme podívat, je tady nějaká super rare karta. Není, ale stejně si je projedeme, hele. Takže máme tady Staryu, Oneč, Weedle, Dratini, Alolan Grimer, Bronzor je naše Holoreverse, Mr. Mime je naše Rare, Energie, Pupitar a Trenér a Charmeleon. Díky moc za komentáře veškerý, který píšete, protože díky vám jsem si aspoň zčeknul ty ceny těch karet. Zjistil jsem, že třeba tahle ta karta má docela velkou cenu. No a hlavně, já nevím, jestli ji tady najdu teďka nějak jakoby takhle rychle. Snažím se, ale těch karet už máme fakt hodně. Jo, tady. Tady ten Jirachi, o kterým jsem prostě řekl jenom, že to je hezká karta, protože Jirachi je můj oblíbený Pokémon. Ta karta má hodnotu asi 20 euro. Což je šílený. A nevěděl jsem to vůbec, že má takovouhle hodnotu, ale ej, díky moc. Dámy a pánové, my samozřejmě ale jedeme dál. Uděláme asi zase ten stejný triček, že se nekouknu na barvu té karty. Jednoduše vám ukážu kód, ten máte tady. A teď uděláme triček s kartama. 1, 2, 3, pojďte dopředu, energie je stýlová. Tak a jdeme na to. Kakuna, Trenér, Spiritomb, ahoj, Alolan Geodude, Paras, Joltik, Blitzel, Squirtle, Trenér je naše Horrorverse a naše rare karta je to! What the fuck? Co se stalo právě teďka? OK, máme tady další GX kartu. Tak tahle karta má taky hodnotu přes víc jak 100 korun. Tak kámo, tohle je super. Popravdě teďka vůbec nemám tušení, jak přesně se čte to jméno toho Pokémona. Buď Incineroar, nebo Incineroar, nevím. Ale máme tady prostě full art verzi tohohle pokeše. To je víceméně druhý Evolve z Litten, že jo? No, jasný, to raket, OK. Musím říct, že overall dneska zatím dobrý otevírání, fakt superový. A tohle to mě fakt baví, že prostě do poslední chvíle nevíme, jaký tam budeme mít karty. Jo, vždycky vidíme jenom tuhle první. No, teď jsem to otočil. OK, tak prostě víme, že v tomhle tom bude něco dobrýho, no. Tady máte kód, tak jdeme na to. 1, 2, 3, pojď ven, energie je bojová. Tak jo, jdeme na to.
Spiritomb, Heliolisk, Trenér, Zorua, Larvitar, Psyduck, Vallaby, Weedle, naše holoreverse je Mareep a naše rare karta je Yveltal. Oh boy, to je hodně dobrá karta. Vám to takhle přiblížím, abyste mohli vidět ten art. To je hodně super karta. Už jsme za polovinou, dámy a pánové, vrháme se do dalšího balíčku. Teďka snad na to nesmím zapomenout, je to docela komplikovaný, každopádně. A dejte mě chvilinku, já jdu přikryt bazén, protože začíná tam být pěkně zataženo. Dobrý kámo, fakt se sem žene v obrovský kubáňák, každopádně. My tady máme pokémonní kartičky, nebudeme řešit matku přírodu. Máme tady Tentakula, Grimera, Pidgeyho, Dratini, Ponyard, naše holoreverse je Cosmog, naše rare je Skarmory. Já jsem zapomněl udělat triček. No dobře no, stejně tam nebylo nic zajímavého extrémně. Tak jo, jdeme na další balíček, tady máme Pidgeota. Tak, naše, tady máte kódík, dámy a páni, ten si užijte. Tak a teď musíme udělat už ten triček, 1, 2, 3, nazdar, energie je travní. A naši pokémoni jsou Nidorino, Trenér, Hitmonchan, to je kámo, tak to je nejvíc cute art, co jsem kdy viděl. Pidgeotto, Nidoran, Cosmog, Magikarp, Zorua, naše holoreverse Kakuna a naše rare karta je Lapras. Máme před sebou předposlední balíček, uvidíme, jestli v něm bude něco super, tady máte kartu, tady máte kódíček. Doufám, že někdo z vás hraje to TCG online, že to využíváte ty karty, co vám takhle dávám. Tak, 1, 2, 3, my jsme bratři, nazdar. Energie je blesková, nebo elektrická, co to, já už jsem zblblej z bouřky. Tak, Trenér, Cosmoam, sorry, že jsem se takhle zasekl, ale já jsem nikdy neviděl popravdě Evolve Cosmoga. Já vím jenom, že to je legenda. Cosmoam, cože? Persian, Helioptile, toho už máme po několikátý, stejně tak tohle Exeggutor, stejně tak tohle Ferrosida, Meowth, Alolan Geodude, naše holoreverse je Primeape a naše rare karta je Galvantule. Galvantula. Uvidíme, jaký budeme mít štístko v tomhle tom posledním booster packu, který tady máme pro dnešek. Já doufám, že něco cool tam bude. Tak, tady máte kartu TCG online. No a jedeme. 1, 2, 3. Naše energie je vodní. Tak, a jedeme. Máme tady zase Cosmoama, Persian, Trenér, Alolan Grimer, Ponyta, Mareep, Charmander, Oneč, naše holoreverse je Vulpix a naše rare je Mak. Je to docela zklamalo. Čekal jsem něco lepšího na ten poslední balíček. Kdybych to měl nějak sesumerizovat, tak podle mě tyhle ty karty jsou nejlepší, co jsme dneska otevřeli. Máme tady holoreverse Nidoqueen, to je strašně super karta. Potom samozřejmě tady Celebia Venusaur GX, strašně krásná karta. Pak tady máme tohohle z toho týpečka, Full Arty GX kartu. No a potom tahle ta rare karta Yveltal, to je taky super, holo. Tak a tady bych asi ukončil tohle video, já doufám, že se vám líbilo. Čeká tady na nás poslední várka 9 booster packů, který si otevřeme pravděpodobně co by nevidět, protože jsem zvědavej, co v nich sakra je. Každopádně tohle bude všechno pro tohle video a doufám, že se vám líbilo, pokud jo, určitě nezapomeňte zanechat like, pokud jste na tomhle kanále nový, samozřejmě můžete dát odběr. Na mě začíná jít únava, protože začíná venku chcát a já prostě, když prší, tak jsem unavený jak blázen. Každopádně, mějte se krásně, pokud se nudíte, tak tady máte odkazy na doporučený videjka, tady máte odkaz přímo na koupení mýho merče. Zatím si mějte krásně a čahoj. No jo. 9.04. Co s tím mám jako dělat? Já prostě nevím, hej. Jako teoreticky bych mohl tam dát nějaký mím nebo něco. Co tam mám dát? Já vůbec nevím, kámo. A nebo? Tam dám tohle. Tohle to tam dám. Tak abych prostě měl tu 10minutovou cifru. Co to melu? To je jedno, hele, jako asi to fungovat bude, takže dámy a pánové, já se s váma loučím podruhý.
like, odběr, komentář, sdílení, všechno tohle to znáte moc dobře. Jo, tady máte ty odkazy na doporučený videa a na ten merch, jak jsem říkal před minutou, ale potřebuju 10-minutový video, protože ty Pokémoní karty nejsou levný. Tak jo, to myslím, že by asi stačilo, hele. Tak jo, tak zatím čahoj.